Dámy a páni, dáme si ďalšiu hru, tá sa volá Seznamka. V tejto chvíli netuším, že kto by mal ísť dozadu, ale možno to určiť. Možno by to mohlo určiť publikum. Fakt to nebola to vôbec moja práca, čiže... A princípom tejto hry je, že Geňo príde do televíznej relácie zoznámiť sa alebo nájsť si svojho budúceho partnera alebo partnerku a vy sa stanete tými potenciálnymi partnermi. A to konkrétne Igor bude Jiří Korn. Ondra... Budu kreslený a zabiju tě. Nebudeš kreslený. Ale budeš tříhlavý drak. A já jsem jednou viděl hrozně hezkýho kreslenýho tříhlavý drak. Ondra, ty budeš hujar z Marečku, podejte mi pera. Hujar metáčku blesku. Geňo prišiel do televíznej relácie, kde si hľadá svojho potenciálneho partnera a mal by teda zistiť, o koho vlastne ide. My to všetci dobre vieme. A začíname túto hru hrať práve v tejto chvíli. Když vás tak hodím, tak si koupím sprostej časák na pumpy a budu sám. Já bych vám ho koupil. Dobrý den, já jsem se přišel seznámit. Rád bych sehnal partnera. Já jenom, že bych se vás zeptal, odkud jste? Vy jste z Evropy? Ano, z Evropy. Z Evropy, ze střední Evropy tady. Když budete chtít, budu i ze střední Evropy. A když nebudu chtít? Tak budu odjínout. A vy jste... Já jenom, že potom bych odpověděl i na jiné otázky. No, tak super, ty vole, no. Jestli není got, tak nevím. Já jsem jinak pořád tady, kdybyste se chtěl zeptat. Vy jste z Evropy? No, jsme. Proč já? Proč? To diváci. A vy jste... Já bych řekl, že protože vám to... jsem se ptal. Vy jste z Evropy, nebo jste... Z Ameriky, nebo z Austrálie, nebo... Já jsem Pražák. Pražák! Těsně vedle. Dobře. Já se ptám, vy jste... Určitě. Jak řeknete, tak já jsem. Vy jste umělec, nebo vy děláte jako... Takhle, kdybyste potřeboval, umím i samozřejmě zase. Tak to je super. Maminka je zpěvačka, děda byl umělec tamhle celá ta, jakoby tam nahoře, tam sedějí z Valšova a ty jsou zase tanečníci. Lidový. On je z Lučnice, nebo... Z Lučnice? Eda je z Lučnice. A, tak ne. Prosím vás, vy co... Vy jste tanečník z Prahy. Taky, no. Když tancuje, tak jste asi umělec, že jo? To bych řekl, no. No, je, asi je, asi je. Jako nepatřím ještě jako ke kulturnímu dědictví, asi, jo, ale... Já jenom, že už ho hádáte poměrně dlouho.
Já to vím! Sagvantofy? Budeš zvracet. Tak jo, nebo budeš zvracet, budeš zvracet. No, to jsi mi pomohl, tak si sedni zase, ty vole. Vy máte ty ruce takhle proč? Tam se podvíjí, oči rozbiju hubu. Proč máš takhle ty ruce? Koho se ptáš, koho se ptáš, koho se ptáš? Ptal se mě, já nevím. No, já se ptal, já to nevím, koho se ptal. Já nevím. Vy jste tři. Já jenom pomalu, že už bude konec pořadu. Mazánek. Takhle se běhá mazánku. Kdo to řekl, vole? Že bych si špatně mazánek, se řídil hodinky? Vy jste tři? Ne. No, ty vole. Nás je asi 50. Já vím. Jenom z rodiny, jakoby. Mě bolí hlava. Teďka jako... Jaký máte koníčky? Co děláte jako rád, vy muži tříslo tři? Co nejste sagvantofy? Hraju biliára, hraju ho dobře. A před týdnem... kvůli jedné mademoiselle... V bídném stavu jsem se nacházel, ale teď je to už dobré. Teď je mi do tance už. Jasně. Zpěvák, ale v bídném stavu jsem se nacházel. Mazánek, sedni si. Já jenom jsem si tady dovolil, kdyby bylo potřeba, tam jsou švestičky. Ale... Hrdník se ostřelil umpolce. Já vím, ale jak jsi... Habešovi to nejsou... Tři čtvrtě na deset. Já vím... Jak se jmenuje? Já vím, kdo to je. No, kdo řekni. Co to řekni? Stávej. Pardon. Já vás nenávidím. A já mám samé jedničky. Držíš mu! Já nevím, jak se jmenuje, já vím, ale kdo to je. Já ho vidím před sebou. Ale na to tady nehrajeme, pane. Já. Ty zpíváš? Jsi zpěvák? Stepuješ? Windsurfing. To jdeme na další hru? Když vyřeším tebe, jestli si vzpomenu vůbec někdy, tak ještě mám tamhle toho vod. Máš víc! Já nevím, kdo to je! Já vím, a když jsem to řekl, on je ten. Já myslím, že neřekl, pane. Ale... Kdybyste to řekl, tak už tady nesedím, pane profesor. Přijeli... A zase odjeli. Ale to tu teďka neboj, říká teďka ne. Ujerovi. Ujer! Je to je fuk, to je, úplně mi to jedno. Já mu vyhrožu násilím. Ať je mu židlí, jestli mi řekne, kdo seš. Jste tři. Wir sind drei.
Ba? Jo, jo. No, tak už je to jasný. Jako dva hadi a jedno prase, ty vole. Je uražený. No, jsou. Díky moc, vole. Když se nebudeš ptát, tak se nikdy nic nedovíš. Já si do oběda nepřivezu tu rošenku. Jste z Evropy, jste z Francie? Ne. Drak! Takže postupujete do dalšího kola. Vyberete si teda knihu, anebo... Já nechci nic. Léčení, já bych mu dal ten poukaz na to léčení.